V roli učitele můžete psát příspěvky, zadávat úkoly žákům, prohlížet knihovnu výukových materiálů a připravovat prezentace do hodin. Nyní si ukážeme, jak psát příspěvky a zadávat úkoly. V této sekci se zobrazují příspěvky vaše i vašich kolegů na škole, všechny zadané úkoly, Fredovy novinky a nové výukové materiály. K dispozici máte filtrování pro rychlé vyhledávání. Pro usnadnění komunikace mezi vámi a žáky nebo kolegy na škole si nejprve vytvořte skupinu. Zapište název skupiny a vyberte členy ze seznamu. Nebo pomocí našeptávače. Můžete volit jednotlivce i celé třídy. Vytvořenou skupinu je možné libovolně upravovat, například přidávat i odebírat její členy. Nyní si ukážeme, jak vytvořit příspěvek. Klikněte na tlačítko Nový příspěvek. Do textového pole napište zprávu. Text můžete formátovat a obohatit o odkaz na webové stránky. Ke zprávě lze také přiložit soubor z počítače nebo přímo z Freda. Vybírejte z jeho knihovny, ze svých uložených materiálů nebo z vytvořených příprav. Nezapomeňte vybrat adresáty a příspěvek jednoduše odešlete. Se žáky a kolegy můžete u příspěvku diskutovat. Nevhodné komentáře můžete smazat. Zadávání úkolů je stejně snadné jako psaní příspěvků. Úkol můžete navíc pojmenovat a určit termín odevzdání. Po zadání nového úkolu stačí sledovat levé menu. V něm můžete průběžně kontrolovat, komu byl úkol doručen, kdo ho otevřel a kdo ho vypracoval. Pro přehlednost stránky můžete starší vypracované úkoly archivovat.